den. Prosím vás, chtěli se zeptat, je u vás ve škole Klárka Chůb? No asi, když jste sem přišli, tak pravděpodobně ano. Když jsme se kap poslání, že to já se podívám, pojďte dál. Tak dobrý den, děti. My jsme došli v rámci soutěže vyhraje nábytek Bobík za 60 tisíc a tady Klárka Machů. Je tady někde Klárka Machů? Tady. Klárko, ty jsi vyhrála třetí cenu. To znamená tady mikrovlnná trouba od firmy nábytek Bobík. Co se stýdí? Klárko, ty se stydíš úplně. Co se tak stydíš? Ty jsi taká šikovná, no. Tady je od nás mikrovlnná trouba, pak tady dostávají nástěnné hodiny, pro vaši třídu dostávají nástěnné hodiny. Krásný tvůj obrázek. A pak tady máš plíšového medvídka od Bobíka. Hodně zdraví ti přeju. Takže děkujeme. Tak děti zatleskáme, ne? Provokovat. A teďka se zeptám ještě Klárky. Klárky, já to dělala úplně skutečně sama? Maminka ti nepomáhala? Ne. Ne? Jen přes ten počítač, protože to neumím posílat. Ty to nemůžeš ještě posílat přes počítač, takže na kolik ti to dalo zabrat, takový obrázek, když namalovala jsi? Přiznej se. Dva dny? To dělala i po nocách? Ne, jen ne? Tak ve volném čase. Ve volném čase. A baví tě malovat? Tak, jakdy. Jakdy, musíš jít na ladu, jo? Máš ráda medvědy? Jo. Jo, tak to jsme rádi. Takže nech se ti daří ve škole. A jak to jde ve škole? Dobrý? Jo. Jedničky, dvojky? Paní učitelko, jak se učí? Dobře? Je to šikovná děvčička? Určitě ano. Já ji učím jenom z přírodovědy a z pracovní činnosti je velice šikovná. Zručná. Že je Klárko? Tak. Já bych to poblahopřál panu ředitelovi za účast v naší soutěži. Vyhraje si svůj pokojček z toho 60 tisíc a těšíme se na tu práci tu další moc. Děkuji, jsem rád, že tu máme šikovné děti, které nás tak dobře reprezentují. Každá dobrá propagace je propagace dobré školy. Je to tak? Děkuji. Tak děti, chceš také vyhrát někdy nějakou cenu? Jo, asi ne, já neumím tak dobře kreslit. Ty neumíš malovat? Plátu. Kdo umí ještě malovat pěkně? Já jsem říkal, ten tu není. Kdo? Já neumím. A co jsi dělal, že máš vrzaný prst? Hrát se musím. Kdo ještě chce malovat? Dominik, ale ten tu není. Aha, a ty co? Ty tady já tak... neumím malovat.